Nevěřím tomu, že to říkám, ale vítám vás u dalšího Dayvlogu, kámo. Reálně nevím, jak dlouhá byla odmlka mezi Dayvlogama, ale pak mi došlo, že když mám ten iPhone 11 Pro, který má extrémně široký záběr, takže prostě teďka mám jedinečnou možnost natáčet zase Dayvlogy, a to nejsnažším možným způsobem, protože prostě nemusím sebou tahat žádnou kameru, nemusím to stříhat nikde v kompu. Všechno tohle to můžu dělat skrz mobil a furt to bude vypadat geniálně. Před pár dnama, teď nevím před kolika přesně, prostě ve středu jsme vydávali na Freshmany video, kde si Vrabec nechal vytetovat tohle logo na svůj hrudník. Prostě tady přes celou hruď tetování Freshman. Pokud jste to neviděli, přicházíte hodně, to video je geniální. To video je z půlky točený na právě tady ten mobil a z půlky je točený normálně na zrcadlovku. Reálně ty střihy jsou občas k nerozeznání mezi zrcadlovkou a tím mobilem. Je to šílený, je to mega hustý. A to mě právě dovedlo k tomu rozhodnutí, že když sotva šlo rozeznat rozdíl mezi zrcadlovkou a mobilem, tak fakt můžu natáčet Dayvlogy zase denně, jelikož bude to pro mě strašně jednoduchý se stříhat, strašně jednoduchý to k vám dostat na té denní bázi, jako se to dělalo, ty vole, rok, 2 zpátky. Jo, myšlenka Dayvlogu nikdy nebyla o tom, že bych ty vlogy chtěl dělat den co den, jo. To bych tomu jinak říkal daily vlogy, ale je tam ten název, je tam to slovo day, což znamená jednoduše dokumentace mého dne, nikoliv každodenně. Takže jak jste si asi všimli, tak těch odmlek tam bylo několik, fakt několik. No ale tím, že mě došlo, že prostě mám nejgeniálnější mobil, který mi tohle umožní, tak jsem si prostě řekl, že Dayvlogy přivedu zpátky k životu. Teďka vám toho asi nějak moc neřeknu, protože je nějak kolem 4 ráno pravděpodobně, což je docela paradox, protože včera jsem nešel spát a reálně jsem vzhůru, no, díl jak 48 hodin, což mě docela děsí, protože stejný případ byl z 24. na 25. prosince, jelikož vyšla druhá série na Lost in Space, která, kámo, ta série je geniální. Hrozně jsem se toho bál, že to prostě bude... Nevím. Ale miluju to, ta druhá série mě reálně snad bavila ještě víc jak ta první. A prostě dal jsem jí na jeden zátah, což znamená, že 24. jsem si v klidu vstal třeba v 9, v 10 ráno a chtěl jsem jít kolem 1 ráno spát jako klasicky. Ty pičo. Jenže mě došlo, že právě vyšla ta druhá série Lost in Space, takže jsem koukal třeba do 9, 10 rána. No a druhý den, 25. slavíme Vánoce ještě s bráchama a s tetama, takže logicky jsem nemohl jít spát, což znamená, že jsem byl vzhůru... No, ani se mi nechce počítat jak dlouho. Reálně já jsem vstal v 10 ráno 24. a šel jsem spát ve 2 ráno 26. Naspal jsem si krásných 8-9 hodinek, pak jsme jeli k babičce, jo. 26. slavíme Vánoce u babičky, potom jsem se díky bohu z 26. na 27. vyspal třeba 15 hodin jak pán. No a včera nebo předevčírem, já už fakt ani nevím jak to nazvat, jsem vstával v 11 ráno. Nešel jsem spát, absolutně jsem nešel spát, zase prostě vole, koukal jsem na celý seriál Daybreak. Prostě vole, skurvený Netflix. A reálně se na tohle nespaní začínám adaptovat, protože necítím absolutně únavu. Teďka jsem rozhodně díl vzhůru, jak předtím. I když, jo, jsem tak o hodinu díl vzhůru, jak z toho 24. na 25. Navíc dneska se stalo docela dost věcí. Za prvý, zapnul jsem stream v domnění, že budu streamovat třeba 2 hodiny. Streamoval jsem 11 hodin. Bylo tam rekordních, nebo ne rekordních, ale po dobu celého toho streamu tam bylo přes 70 lidí. Normálně na tom streamu mám třeba 20 lidí. Jo, bavíme se o Twitchi. Jo, twitch.tv/handys. Celý stream tam bylo přes 70 lidí, byl to nejlepší stream snad tohohle roku. Nehorázně jsem si to užil. Hráli jsme goučko, ať už prostě s váma nebo nějakýma random rusákama. Hráli jsme GTAčko, taky s váma, hráli jsme jednu kreslící hru, což byla mega prdel.
a ten stream byl úžasný. Reálně na tom Twitchi fakt se těším, až začnu reálně streamovat denně. Což prostě mě umožní double PC setup, který chci nějak vykoumat během následujících pár dnů. No ale to, co se stalo, je docela důležitá věc, o který bych se tady s váma chtěl popovídat, i když ne zase nějak obsáhle. Respektive Adamovi, Rottwelden, tak mu hackli kanál. Jo, myslím si, že všechny tyhle okolnosti sám Adam vysvětlí, jakmile kanál bude mít zpátky, ale ve stručnosti přišel mu nějaký e-mail s reálně vypadající obchodní nabídkou. Klikl na to, něco se prostě dostalo do toho kompu, týpeček ho hacknul, přebral absolutní kontrolu nad jeho kanálem, Adam se na něj nemohl ani přihlásit, nic. Ten kanál reálně teďka prostě v tenhle moment, když tohle i točím, což je 4 hodiny a 1 minuta ráno, tak v tenhle moment ten kanál pořád patří tomu hackerovi, Adam to samozřejmě řeší, YouTube to řeší a na tom kanále prostě je nějaká Bitcoin stream, který s tím třeba ani nemá nic společného. Ten stream je stream nějaký reální firmy, která samozřejmě nekontroluje to, že ten hacker streamuje jejich obsah na tomhle tom a víceméně, jo, postihlo to strašně moc kanálů. Prej přes 180 000, což je, to je masakr, kámo. Slyšel jsem, že to prej postihlo i Medojeda, jo, taky český youtuber. A ten to vyřešil prej hodně rychle, takže dobře pro něj, doufujeme, že i Adam se zítra ráno probudí s tím, že to bude vyřešený. A víceméně, jo, kámo, tohle je hrozný. Fakt ty vole, jakmile jsem se to dozvěděl během toho streamu, tak jsem byl úplně, what the fuck, kámo, co se to děje? Takže jsem dostreamoval a rozhodl jsem se jít podívat na Adamův stream, kde ty vole bylo tam třeba 1500 lidí, což je o nulu víc, než tam jako normálně vídám. A nevím, proč mě to napadlo, nelituju toho vůbec, absolutně ne, ale přišly mě víceméně všechny peníze, co vydělali streamy mojí hudby, jo, nebo hudby, to asi nebudu ani nazývat hudbou radši. Prostě přišly mě peníze za veškerý ty 3 roky, co jsou moje písničky, ať už herní písničky, parodie písnička, nebo teďka nově i April písničky, i když ty tam možná nebyly ještě. Ne, ty tam nebyly ještě v tu dobu. Prostě mě přišla výplata za necelý 3 roky toho, co mám, všechny tyhle svoje songy na Spotify, iTunes, Deezeru, Google Play a všech těchto platformách. A řekl jsem si reálně, hej, sakra, byly Vánoce, Adama hackli, nemá YouTube kanál, zároveň ten hacker získal víceméně kopii jeho občanky, která už teďka koluje někde na prodeji, vole, na nějakém ruském fóru. Tak jsem si řekl, sakra, takhle nemůže skončit rok 2019, že Adam bude bez občan, nebude občan České republiky, protože ta jeho občanka je prostě na prodej někde v Rusku. A prostě takovýhle konec roku si nezaslouží. Tak jsem si prostě řekl, že hej, když to tak vezmu, tak ty peníze, co vydělaly ty streamy hudby, to je víceméně za nic. Já jsem ty písničky udělal na YouTube, ne na Spotify, ne na iTunes, ne na Deezer. A tak jsem si prostě řekl, že všechny tyhle ty peníze, co to za ty 3 roky vydělalo, mu nějakým způsobem prostě dám jemu a jeho komunitě, aby prostě se to nějak jakoby vykompenzovalo. Já fakt nevím, jak to popsat, kámo. Nespal jsem více jak 48 hodin, zase nechtějte po mně žádný extrémní řečnický schopnosti. Prostě chtěl jsem jemu udělat radost, chtěl jsem udělat radost jeho divákům. A jelikož tam bylo strašně moc nových lidí, tak jsem si řekl, že nebudu Adamovi posílat klasický donate, jo. A řekl jsem si, že podpořím jeho, ale dám i něco právě těm jeho novým divákům, který tam naběhli. Reálně, jak říkám, bylo tam o 0 víc diváků. Tak jsem se rozhodl donatenout 20 subů. Jo. Pokud nevíte, jak to funguje, tak prostě suby na Twitchi známe, placená podpora prostě tvůrce, máte za to emotikony a různý výhody a blablabla. Tak jsem jich donatoval 20, ale přišlo mě to, že to je málo, kámo. Tak jsem jich donatoval dalších 50. A i to mě přišlo málo. Skončili jsme na 178 donatenutých subech. Zaokrouhlil jsem to hezky na 400 subů, což je nádherný číslo, ty vole. A než se budete ptát, kolik to stálo, vypočítejte si to, jo. Pokud jste to chytrý, víte moc dobře, kolik to stálo. Polovina toho všeho, co jsem víceméně daroval, jde Adamovi. Druhá polovina jde Twitchi.
Ale všech těch 178 náhodných diváků, který nemají u Adama sub, tam teďka už subáka mají jeho emotikony, mají jeho výhody, jsou součástí jeho rodinky. A třeba někdo z vás by mě určitě nazval, že je to plejtvání peněz a tohle a tamto, ale vole, na světě není nic hezčího, než udělat někomu jinému radost. A tohle jsou peníze, které jsem prostě získal, když to tak blbě vezmu, náhodou. Prostě jsou to peníze, s kterými jsem ani nepočítal, že budu mít. Takže je nemám jak postrádat ty peníze. Mohl jsem si za sebe něco utratit, mohl jsem si koupit oblečení, mohl jsem si koupit boty, mohl jsem si koupit tepláky, nebo reálně já mám jedny rifle, už třeba rok. Ale proč bych dělal radost sobě, když můžu udělat radost Adamovi, který teďka prostě na tom není sakra nejlíp, co si budeme prostě. Kdyby se mi tohle stalo, tak kamu, dostanu infarkt a plivu krev. A navíc udělat radost i jeho divákům, jo. Takže nelitu ani jednoho saba, co jsem donajitnul, jsem strašně rád. Jsem rád, že lidi byli rádi, jsem rád, že byl Adam rád, jsem rád prostě, že jsem mohl nějak přispět, aniž by to mě nějak ublížilo a mohl jsem prostě udělat desítkám lidem radost. Pravděpodobně o tom udělám nějaký video na freshmany. Ne z toho důvodu, že bych na tom chtěl nějak milknout, to vůbec, takhle freshmani nefungujou, kámo. Takhle freshmani nefungujou a nikdy nebudou fungovat. Ale za prvý, v lednu si dáváme takovou pauzu, takže tohle to bude dobrý zabití toho videa. Proto vám tady neříkám všechny okolnosti, abyste se měli proč těšit na to video na freshmanech. Za druhý, je to přece jenom šílená věc, jo. Jen tak prostě nepřijdeš a nepacneš, vole, svoji měsíční výplatu úplně ven, čuspic, ahoj. A hlavně je to dělání radosti druhým, jo. A víceméně chtěl bych ukázat, že ne všechno dobrý musí být reálně zdokumentovaný. Čímž si reálně tímhle s ním protiřečím, protože to, že to zdokumentuju a dám to na freshmany, tak tímhle s tím si hrozně sedu do huby, když to tak vezmu. Ale já jsem tohle nedělal s úmyslem, že bych na to chtěl dělat nějaký video, já jsem prostě chtěl udělat lidem radost. Když mám tu možnost, tak prostě chtěl jsem lidem udělat radost a tam to končí. Tohle by měl být víceméně tak nějak point toho videa na freshmany, že prostě snažím se lidem dělat radost, aniž bych na tom potřeboval sám profitovat, jo. To fakt ne, hele. No každopádně, jelikož je za 10 minut 4:20, tak pravděpodobně budu spát, protože reálně fakt nespal jsem bezmála těch 48 hodin, ale to bude fakt víc jak 48 hodin. Dneska je 29. a já jsem vstával 27. v 11 odpoledne, což znamená, že 28. Tak to nebylo ještě 48 hodin tím pádem teďka. No tak dobrý, zas tak špatný to není. Jsem vzhůru jenom 42 hodin. Já to teďka tady budu zalomit, ozvu se vám zítra, jo, s nějakým dalším vstupem, s nějakýma dalšíma mýma chytrýma kecama. A můžu vám fakt říct, že teďka dayvlogy snad můžete očekávat denně. Do té doby, dokud se něco neposere, do té doby, dokud nebudu mimo přísun internetu, nebo prostě do té doby, dokud mě to zase nepřestane bavit. Ale dayvlogy mi hrozně chyběly a reálně jediná bariéra mezi mnou a možností točit a vydávat dayvlogy bylo to, že ty videa se točily, stříhaly a vydávaly jako klasický videa a to prostě trvá. Když to takhle, si natočím dayvlog, před spaním ho rovnou sestříhám, dám si ho vyrenderovat, ráno se probudím, na tom mobilu bude vyrenderovaný dayvlog, který budu moct uploadnout na YouTube a je to venku, kámo. Těším se fakt na to, doufám, že to bude vypadat dobře, doufám, že bude mikrofon znít dobře, doufám, že všechno bude vypadat tak, jak má. No a já to teďka fakt jdu zalomit. Jinak mám tady teďka extrémní tmu, takže některé části toho videa samozřejmě zrněj, ale ten iPhone si s tím docela poradí dobře. Mám tady extrémní bordel, reálně tady teďka spím. Tady mám připravený nějaký Pokémony, který budu unboxovat během zítřka pravděpodobně. Tady mám nějakou poštu od vás. Tady mám mikinu, protože mě občas je zima. Ahoj, ahoj Jasej. Tamhle spím. Tamhle prostě spím. Jo, je tady pěkný bordel. By the way, freshman samolepky. Ty vole, těším se, až to spustíme. Banán! Jo, ty vole, jdu spát, uvidíme se zítra, papa. Nebo vlastně dneska, za pár hodin. Zdar.
Jenže jakoby třeba řekni mi, jak mám teďka usnout, kámo. Ty vole! Shrek je na Netflixu, to mě poser. Tak to je geniální. Ne fakt, kámo, Mr. Bean je na Netflixu. Kámo, já chci spát. Ne, hel, abych to vysvětlil. Prostě člověk potřebuje určitý počet určitý počet hodin spánku. Respektive tělo ho potřebuje na tu regeneraci, jo. Ale tady přichází na roli mozek. Čím víc endorfinů máte, čím víc šťastný jste, tím méně potřebujete spánku na to, abyste se cítili svěží, abyste byli schopní fungovat. Což samozřejmě neznamená to, že čím víc šťastnější budete, že tím méně budete muset spát a že nic nebude špatně na tom. Samozřejmě to je záležitost mozku, ne těla. Tělo potřebuje spát. Těch několik určitých hodin, nevím kolik to je reálně, myslím, že 6, 5 až 7, 6, nevím, nějak tak. A tady přichází na scénu ten fakt, že včera jsem nemohl usnout, za prvý koukal jsem teda na Daybreak, ale mohl jsem u toho usnout jak pán. Ale já jsem prostě nemohl usnout, protože jsem přemýšlel nad tím vším, co nás čeká v roce 2020. Těch věcí je reálně neskutečně moc. Těším se na to nehorázně. A nemohl jsem proto spát. Myslím si, že stejný případ bylo i to 24. i když tam fakt hrálo roli ten endorfin, vole, z té nové série Lost in Space. A teďka, jak mám usnout teďka? Když se cítím, jak kdybych byl nejvíc vyspalej. Protože můj mozek je plnej radosti z toho, kolika lidem jsem udělal radost prostě víceméně ničím. Jasně, fakt čekám, že někdo z vás se ozve, že to bylo úplný vyhození peněz, že někdo z tolika peněz žije třeba 2 měsíce, nebo já nevím kolik. Ale prostě musíte se vžít do té mojí role, že ty peníze, nepočítal jsem s tím, že ty peníze budu mít. Což znamená, že pro mě není ztráta, je nemít. A když můžu těma bonusovými penězma udělat radost, tak jak jsem říkal, proč dělat radost sobě, když můžu udělat radost sobě tím, že udělám radost někomu jinému. V tomhle případě radost 178 náhodným prostě lidem, kteří dostali subáka a samozřejmě taky Adamu, že jo. A prostě třeba v ten moment, když jsem viděl tu reakci toho chatu a v ten moment, když jsem viděl tu reakci toho Adama, tak já jsem se reálně smál na hlas. To se mě snad nestává se mi to nikdy u videí, ani u komedií, ani u ničeho, že bych se smál na hlas. A tady jsem se fakt prostě smál na hlas, ale prostě radostí. Fakt jako čistou radostí, že jsem mohl nějakým způsobem lidem prostě udělat lepší den, lepší, nevím, radost prostě. Lidská radost, nic víc. Jo, je to prostě, všechno tohle je o mindsetu a myslím si, že o tomhle se rozpovídám určitě v nějakém dalším dayblogu. Hodně často o tom povídáme na Twitchi, takže twitch.tv/handys. Reálně je to těžší ten mobil držet, než se zdá, jo, zase není tak lehkej a držet to takhle třeba 10 minut. Aspoň nebudu kostlivec. Pozitivní. To, kam se chci dostat, je to, že jak mám teďka usnout, když jsem ještě snad plnější endorfinu než včera. Já nemůžu nespat, vole, 3 dny, to fakt nejde. I když chci na Freshmany zkusit někdy příští rok nespat co nejdýl. Co nejdýl prostě zkusit nespat. Takže prostě nevím, musím to nějak vstřebat a musím se donutit jít spát. Což bude těžký, protože fakt, jak říkám, čím je člověk šťastnější, tím méně potřebuje toho spánku a já se teďka cítím, jak kdybych nemusel spát už nikdy vůbec. Což samozřejmě přejde, jo, zase prostě ten moment euforie je tady prostě chvilku, jo, pár týdnů většinou to mám, i když tenhle extrémní pocit euforie mám pár týdnů, potom třeba měsíc, 2, 3 mám prostě pocit štěstí, pocit pohody, pocit klidu a pak třeba na 2, 3 týdny totální pocit vyhoření, úzkosti a tyhle ty mrtky a furt dokola. A já chytám křeš do té ruky, takže už to fakt ukončím. Prostě jsem chtěl říct, že jsem zvědavý, jak teďka vůbec usnu, protože tohle to mi udělalo tak velkou radost, ty vole. OK, plán byl takovej, že se probudím a natočím vám nějaký záběr do vlogu, pokecáme si a tedy. Dopadlo to tak, že jsem se probudil třeba v 6 večer. Sotva jsem si dal večeři a hnedka jsem šel zapnout stream.
Stream byl dneska taky naprosto úžasný, streamovali jsme s Morim, CSko, GTAčko, byl to mega užitý stream, streamovali jsme asi do 1 do rána. Teďka jsou 4 ráno, 4:30. Pomoc. Nevím prostě, jak jsem vám to říkal, tak nabitej endorfinem, nevím prostě co dělat. Je to prostě šílený, dneska jsme vydali poslední Freshman video roku. To video má za 4 hodiny 100 000 zhlídnutí, což je rekord. Dosavadní rekord bylo asi 70-80 tisíc. Je to šílený, strašně moc bych vám všem chtěl poděkovat, jak podporujete ten kanál Freshmani. Je to neskutečný, jo, ta podpora je naprosto obrovská a ty vole, za 3 měsíce 100 000 odběratelů. Za 3 měsíce. To je masakr, už tam je 102 000. Je to šílený, jak říkám, teďka je teda 4:30. Ačkoliv nejsem absolutně unavený, tak to půjdu zalomit a musím si nějak srovnat ten časový harmonogram, což absolutně nevím, jak udělám. Chtěl jsem to udělat předevčírem tím, že nepůjdu spát a druhý den půjdu spát brzo. Jak jste mohli vidět, nešel jsem spát vůbec. No a teďka nemůžu dělat už to stejný, protože fakt to už by bylo potřetí za poslední týden, 2, co jsem byl více jak 2 dny vzhůru a to prostě nepřipadá v úvahu. Takže to prostě půjdu zalomit. Chtěl jsem se s váma hrozně moc popovídat, mám fakt jako strašně moc věcí, které v daylozích prostě nezazněly, které v daylozích chyběly. Jednu věc, kterou bych chtěl říct je, že mám v záloze, nebo ne v záloze, ale mám prostě ještě hodně, fakt třeba 30 nevydaných dayvlogů z roku 2018. A vím, že některé ty vlogy jsou dost zajímavý. Jeden vlog je, když jsem byl u Vládi, druhý vlog je, když jsme si právě s Vrabcem plásli na těch 20 000 za to tetování. A možná nějakým způsobem některý z těch starých vlogů vydám. Pravděpodobně ne všechny, protože předpokládám, že jeden z 10 bude vydatelný, jo, protože reálně ten zbytek budou vlogy jako každý druhý, kde vám prostě řeknu, co se dělo v ten konkrétní den, že natočil jsem tohle a tohle video, stalo se tohle a tohle, bla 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 a žádný content, který by nebylo by vůbec chytrý, nedávalo by to smysl dávat ven, jo. Ale jak říkám, mám tam vlog s Vláďou, mám tam vlog s Datlem, mám tam vlog s Vrabcem, s Blindbox o prodejny, takže možná někdy v průběhu příštího týdne, nebo možná až příští rok v lednu vydám tyhle staré vlogy. Ale o tom si popovídáme zítra. Já vám moc krát děkuju, že jste dokoukali první day vlog z nový obnovený série. Doufám, že to bylo koukatelný, doufám, že mikrofon je dobrý, že prostě audio zní dobře a doufám, že na ten iPhone to vypadá dobře. Sice teda na ten širokáč to možná zrní tady v černých místech, ale to je z toho důvodu, že prostě v pokoji nemám dobrý zdroj světla, mám tady tohle světlo, který mi svítí takhle do stropu a to je prostě legit hovno. A koukám, že celou dobu možná byl můj prst takhle vidět. Výborný. Takže já se s váma pro dnešek rozloučím. Díky moc, že jste dokoukali dayblock až sem. Uvidíme se u dalšího videa. Prosím se mějte krásně a zítra. Čahoj.